Helder, tady hrát slovo řeceme hrce, chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od 7 hodin večer, neboli od 19.00 a bude se hrát Empire at War s modem Absolute Chaos. Budeme rád si Galaktické Imperium. A co dělá Absolute Chaos? Vylepšuje vanilácký pocit z hraní Empire at War v klasickém režimu. Takže doraste, bude zábava od 7 hodin. A dáme si to do 8 hodin dneska. Takže jo, čekám na vás.